所以我觉得我改变了我自己对生命的价值态度。一个人活着不在于说他能创造什么物质财富，或者说他能创造多少知识，他的本身的存在就是价值。Já jsem si opravdu neuvědomoval, co to bude pracovat jako zahraniční zpravodaj v takové zemi, jako je Čína. Čína je brutální země. Čína je nesmírně bezohledná země. A mě zajímalo, jakým způsobem se stará o své nejzranitelnější občany. V tom sirotčinci jsem objevil svět, který do té doby jsem v Číně nikde neviděl. 有时候在服务他们的时候，尤其是脱了鞋之后很臭的脚丫子去洗的时候，然后就觉得，如果他成了耶稣的话，可能我会很主动积极的去做。 Ti lidi jsou šťastnější než jsme my. Oni nikoho nesoudí, ale hlavně mají jeden druhého.